Dobrý den, vítejte v Čejkovicích a pojďte se se mnou podívat, co jsme všechno za poslední 4 roky dokázali postavit. Základní škola, sportovní areál, dětská hřiště, výsadba zeleně či bezpečnost na místních komunikacích. To vše jsou oblasti, které obci Čejkovice nejsou lhostejné a usilovně na nich pracuje. Nakoukněme pod pokličku alespoň těm nejzásadnějším. V našich dětech vidíme naši budoucnost a chceme, aby se tady cítili dobře, protože těch dětí je tu spousta a proto jsme tady vybudovali na tomto místě dětské hřiště, které by mělo být pro ty 10 až 12 leté, protože většinou jsou to ty houpačky a podobně, ale tady jsme si troufli dát tobogán, tady to, ty dřevěné prvky, které jsou už trošku náročnější na obratnost. Máme tady lanovku pro děti, takže je to už pro ty větší a myslíme si, že se to osvědčilo, protože nám tady jsou skoro denně, teďka přes prázdniny jsou tady pořád. Na ty nejmenší jste také mysleli? Na ty nejmenší samozřejmě taky, protože to tam je potřeba, aby i ta komunita těch maminek, aby se měly kde setkávat. Takže máme několik hřišť po obci, kde je to pro ty menší, kde jsou ty klasické houpačky pro ty naše malé prďoše, jsou tam ty skluzavky a pískoviště a podobně. Máte všechno krásně zasazené i do přírody. Jak jste na tom s revitalizací obce, co se týká zeleně? Víte co, zrovna tady je to takový zářný příklad, že jsme to posunuli o kus dál, protože tady bylo zbořeniště, úložiště všeho možného a my jsme na to čerpali dotaci a ten projekt se právě jmenoval Zelené plíce Čejkovic, takže to je tady ta lokalita a my samozřejmě se snažíme obnovovat tu zeleň i v jiných lokalitách a snažíme se, aby té zeleně bylo co možná nejvíc, protože dneska je ta doba taková divná, že všichni by chtěli mít asfalty, betonové chodníky, pak nám zaprší a podobně, takže chceme tu zeleň, aby Čejkovice byly zelené. Čejkovice za poslední 4 roky vybudovali spoustu staveb, co se týká komunikací a ulic, vlastně opravy ulic. Můžete zmínit ty nejzásadnější? Tak nejzásadnější, oni jsou zásadní všichni, protože je to o bezpečnosti provozu a podobně, ale tady jsme vybudovali něco, co tu nebylo, jako by byla tady taková psí mezírka, kde se chodilo ze hřbitova, takže jsme tady vytvořili tady ty pro nás krásný betonový schody a nahoře jsme k tomu připojili ještě žulovou kostkovou silnici, která tak zapadá do toho rázu. Je to přírodní materiál, takže jsme si tady dovolili trošku si s tím pohrát. A v ostatních částech jsme řešili ty chodníky hlavně kvůli dětem, kvůli bezpečnosti na ulici Školní a podobně. Ulici v Sadech, tam jsme udělali nový asfaltový povrch, protože zase je to dost frekventovaná ulice a podobně. Děláme to hlavně pro občany, aby se v Čejkovicích cítili dobře, bezpečně, aby se jim tu dobře žilo. My jsme pojali i tu naši pozici pracovníků technických služeb trošku jinak. Ti naši pracovníci jsou zejména údržbáři Čejkovic a takový zahradníci a podobně, protože je to dost poznat a my to vnímáme, že je to i přínosem pro turistiku a pro to příjemné bydlení v Čejkovicích. Přemístili jsme se k tenisovým kurtům, k fotbalovému, atletickému a workoutovému hřišti. No není to nádhera z ptačí perspektivy? Jak je sport důležitý pro Čejkovické? On je důležitý, my to víme a právě proto máme, ať se to nezdá, ve vinařské obci takový krásný sportovní areál, kdy vlastně je to na periferii, na okraji Čejkovic. Ta cesta nikam nevede, je to tady takový uzavřený, klidová zóna. Máme tady atletické hřiště, máme tady tenisové kurty, 2, a ty jsou teda hodně ceněny z pohledu tenistů, protože mají speciální povrch typu Sibera. Dokázali jsme jim sem přidat osvětlení, protože přes léto ten tenis jakoby přes den se moc hrát nedá, takže v podvečer si tady rožnou světla a můžou pokračovat do pozdních nočních hodin. Máme tu fotbalový klub, máme tady atlety, kteří jsou dost významnou složkou čejkovického sportu. Atletika má v Čejkovicích hodně velkou tradici a my jsme strašně rádi, že zejména mladá generace, žáčci, mladší žáci, starší žáci, dorostenci, ty kategorie, že tady máme. A chtěl bych poděkovat i
trenérům, protože to je to nejdůležitější, když jsou trenéři a někdo, kdo to vede, tak je to pak už jednodušší pro ty děti. To samé platí i o tenisu, protože tady máme tenisové trenéry, kteří ty malé žáčky, kteří tak unesou tu raketu, trénují a je to takový příjemný pocit, že to mělo smysl. I to osvětlení, ať už na tenisových kurtech nebo na atletickém stadionu. No a pak už bylo hodně jednoduchý a takový logický, že jsme postavili k tomu i workoutové hřiště, což je takový ten posilovací nějaký prvek, takže to využívají jak fotbalisti, tak atleti, tenisti, využívá to i škola, protože děti přece jenom potřebují pohyb a máme kousek do školy, takže je to velmi příjemný. Jak obec Čejkovice podporuje vzdělávání dětí? Děti, to je naše budoucnost a my tady máme krásnou, velkou, moderní školu, ale samozřejmě už je z roku 1975. V té době elektřinu ve třídě nebylo až tolik potřeba, svítilo se sem tam nějaká zásuvka. V dnešní době už je to zas trošku jinak, protože máme tablety, máme interaktivní tabule, data projektory a všechny věci, takže jsme přistoupili k tomu, že děláme nové rozvody elektřiny a k tomu i datové zásuvky a dat, protože v dnešní době všechno jde přes internet a přes tyhle věci. Takže už jedeme druhou etapu té elektrifikace a dělali jsme předtím opravu kotelen. A celkově jsme do školy v těchto třech akcích nainvestovali 29,5 milionů korun. Takže to je to vyjádření, že chceme, aby škola byla prostě moderní, aby se tady děti cítili dobře. Děti se mohou těšit na novou jazykovou a počítačovou učebnu, kuchyňku, multimediální aulu, do budoucna se plánuje i oprava jedné velké rarity školy, a to bazénu v suterénu, který je již zastaralý. Jsme v areálu pod Novosády a za mnou je kaplička, kterou jsme v letošním roce krásně opravili. Udělali jsme to se vším všudy, podřezání, aby jsme vyřešili vodu a všechno ostatní. A teďka za 14 dnů tady bude slavnostní mše svatá. Ukážeme všem občanům a věřícím, jak se to dá spravit, protože tahle kaplička skutečně byla jedna z posledních, kterou jsme měli opravit. Máme ještě jednu na ulici Bílovická a pak máme ještě jednu takovou věc, což jsou boží muka. Jsou to taková netradiční boží muka, protože nám to dělal pan architekt Dvořák a je potřeba se trošku zamyslet nad tím, jak vypadají, přečíst si ten příběh, proč zrovna mají takový tvar a co symbolizují. Jaká je nejvýznamnější památka obce Čejkovice a jak o ní pečujete? Tak určitě je to zámek, templářský zámek, který je v majetku obce a jako správní hospodáři se snažíme, abychom ho udržovali tak, jak rodinný domy nebo nemovitosti se sluší. Takže teďka už jsme dodělali čtvrtou etapu fasády, teďka už je to tady z té přední strany, máme udláno nádvoří a zadní stranu a ještě jedna etapa nás čeká a myslíme si, že je to důležité, aby to ta historie se snoubila s tím, že je to pěkně udržováno, aby bylo vidět, že se o to staráme. O hasičské zbrojnici jsme točili celou reportáž, ale ještě jednou v krátkosti, pane starosto, co se tady změnilo? Tak za mnou je teďka nová krásná hasičská zbrojnice, původně tam byla stará z 60. let, takže jsme rádi, že se nám podařilo za přispění dotačních titulů z generálního ředitelství hasičského sboru postavit tady tu hasičárnu a vnímáme to, že je to i důležité pro občany, jakoby ochrana, bezpečnost, ty požáry a další věci. Ono totiž ti hasiči nejsou jenom jakoby hasiči, že by hasili ohně, ale teď máme tornáda, pomáhá při tornádu, spadlé stromy, zatopený nějaký sklepy a podobně, takže jsme rádi, že jsme jim mohli nabídnout takovej příjemný stánek a něco, co je bude tady u nás držet a prezentovat. To, co jste viděli, je jenom část investičních akcí, které v Čejkovicích proběhly a je to zásluha všech zastupitelů a chtěl bych jim z tohoto místa za jejich práci poděkovat.